reprezentativ of justice, díky za to gifted sebe, díky chlepe. Kde se podívá kámo na uh, Lesios, jaký vyjádření. Tak to jsem zervej. CNN Prima News. Mé je Ondřej Němec a mám Ondřej Němec. dnes přivítat ve studiu CNN Prima News. Už po několikáté, nevím po kolikáté, Tomáše Lesio, ahoj Tomáši. Ondra, ahoj, děkuji za pozvání a vítám i diváky. Takže to musíme být na dneska kámo. Když už tam mluví o tom, o já děkuji, že jsi udělal čas hned takhle vlastně po tiskovci. Včera jste měli úvodní tiskovku k turnaji s číslem devět, 9. 7.9. Praha Sport. Já jsem byste měli tu ozenu. Já chci si šetká, ať vím, o čem mluví. Včera byly točky, včera byly točky. A tak oni to natočili včera, den po tiskovce, a vyšlo to dneska. To hala? Přesně je to tak, tak, je to tak, sedí to. Uh, po titul tohohle turna je skandál. Ano. A, a docela dá se říct, že, že, jste to splnili už tou tiskovkou. Mm. Bylo tam rušno zase. Já si, ty jsi říkal, že se to točilo dneska. Jo, já myslím, že se budeš jako o točkách, že se to točilo. Jako chápeš? No nic. Bylo rušno, skandální bylo i opoždění, které provázelo tuto tiskovku. Tam, ano. My jsme se opozdili téměř o hodinu s tím vlastně vysíláním. Bylo to kvůli toho, že nám pozdě... to byl největší delay v historii Clash of the Stars, by the way. Hodina spoždění přijela LED obrazovka. Výjimečně jela někde z Vídně z nějakého, nějaké akce, zasekali se a přišli pozdě, takže ještě jednou se všem divákům, kteří čekali hodinu, e, omlouvám, ale i ten obsah byl místy skandální, bylo tam pár momentů, které se neměly stát, myslím, že se k němu dostaneme, mm, hmm. ale tak zvládli jsme to, zvládneme to jako vždycky a těšíme se na, na zápasy hlavně. Mm -hmm. No dobře, tak začneme nepříjemnými tématy. Jedno je to, na které by upozornil kolega ze sociálních sítí, protože docela se tam rychle šíří vystoupení nebo takový monolog nezastavitelný, protože chrl, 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 chrl. toho Samir si říká. Samir, ano. A ten tam vykřikl dost jako hrubé věci a dá se říct asi v klidu, že homofobní, protože to říkal, tady. Že teda chce legálně zabít G, to nevím, u vás legálně. Legá, legálně asi ne, no. a, a A pak, že nějakou z těch, které chce podříznout a tak, byl dost ostrej. Mm. Vy jste ho pak típli, ale co na to říkáš? Samir to přehnal, utrhl se řetězů extrémním způsobem. On si to potom uvědomil po, po se, natočil video, ve kterém trošku bagatelizoval to, ta jeho vyjádření. opravdu si to uvědomil? A nebo mu Kleš napsal, aby napsal, natočil nějaký video a omluvil se. Opravdu kámo, to je tak, že si to uvědomil. Hmm. Říkal, že to samozřejmě bylo v rámci show, v rámci toho trash talku, v rámci nějakého napětí mezi soupeři, ale... A že co když to fakt bylo tím, že prostě to z něho udělal ten Karatom, víš co? Každý kámo na ty látky reaguje jinak. Třeba fakt kámo prostě si dal Karatom a v to prostě udělalo Monstrum. Vzal to. Předlal to hodně. Taková slova se nesmí používat a nepatří to do kleše. A následek to má jasný. Ten zápas mu musíme zrušit. To, tady to bylo hodně, hodně přes čáru. Aha. Uh, takže. Jeho zápas se ruší celkově, nebo budete hledat náhradu? Hledáme náhradu po debatě právě s jeho soupeři, protože ten mm -hmm. formát byl speciální. Měl tři to. soupeře, kočko, kluky, takzvané zástupce anime baru a třeba tomu <sík> te LGBT komunity. Tak ten zápas, Počkej, nebo ta kluci. myšlenka toho zápasu, konkrétně se sami jeden vznikla od nich. Oni to vymysleli, oni to chtěli a nechceme je o ten zápas ošidit. Takže teďka Kámo, podle mě se, se tím vymlouvá a ti karatom neuděláme. Ne? No já, pane, si nejsem jistý. Nevím úplně jako vedejší účinky kratomu, ale myslím si, že tam patří právě vzácně, že prostě podporuješ, kámo. Ne, no. Já to vlastně, já nemůžu o tom ani mluvit, já o tom nemůžu mluvit, kámo. Koukni na YouTube, teď koukám na tohle, kámo, bytí? Počkej, bro. Záme za Samira Náhradníka. Uh, jemu jste to tedy už asi oznámili, jak ano. to přijal vlastně? No, jako nebyl rád samozřejmě, ale on zase není jako hloupý člověk, on se prostě nechal utrhnout z toho řetězu a vypustil věci, které asi má v sobě, ale nepromyslel o to úplně. A chápe to, pochopil to, ví, že následky musí nést nějaké a jsou bohužel takto drastické hmm. pro něho. Uh, znamená to, že má definitivní stopku, nebo třeba když se bude chovat líp, tak se může vrátit? No, neříkám, že nikdy se nevrátí, samozřejmě okay. každý dělá chyby, je to mladý kluk, prostě nahecovaný, má mít před zápasem, tak ten testosteron tam z něho stříkal. A takže pokud se srovná, pokud si uvědomí, kde jsou ty hranice, protože každý nějaké hranice máme, i Samir, tak můžeme se bavit o dalších zápasech, ale to je teďka teprve v rámci nějaký debat. A řešíte nějak to, že byste přece jenom postupem času, protože už máte tedy před sebou devátý turnaj, to znamená nějaké zkušenosti a právě, že už se určitě párkrát stalo, že se někdo takhle až moc pustil ze řetězu. Mm -hmm. Neuvažujete o tom, že, nebo já nevím, třeba se to děje, ale že byste těm lidem jakoby dali jasné body, ale ano, můžeš nějak vystupovat, ale odsud, podsud, nějaký mm -hmm. témata třeba už jako je moc, nebo moc prostých slov, nebo tak? Přesně tak, jako už nějaký briefing tam probíhá, ale nebo z těch zkušeností vyplývá právě to, že víme, že toto bylo hodně přes čáru a že tohle není názor kleše, nechceme vystupovat tak, že tam máme takhle extrémně homofobního člověka. kleše je určený pro všechny, kleš má otevřené dveře všem lidem, takže tohle má být naše, naše message, takhle vystupovat u nás nemůžete, pokud se to stane, tak zápas zrušíme komukoli. No je pravda, že samozřejmě tím, čím větší jste, tím větší roste zodpovědnost, je to přirozené, ano. že jakákoliv kouza no. pak by se vám mohla uh, vlastně vymstit, můžu to říct takhle, hmm. uh, na rovinu, protože pak se to samozřejmě řeší. Kdybyste byli nějaká malá or, organizace uh, krajská hmm. nebo nebo v městečku, tak asi uh, to projde. Ale... Ano. Musíte už tohle řešit. No a další věc je, vy jste prapůvodně měli mít zápas Tadáše Růžičky. Mm -hmm. A ten byl teda taky z toho zápasu stažený. Můžeš k tomu říct něco víc, protože moc jste vlastně k tomu podle mě neřekli v rámci toho turnaje, tak jestli můžeš okomentovat? Prapůvodně je možná silné slovo, ten zápas se dohodnul nějaké tři dny před tiskovkou, Aha. takže tři čtyři dny byl ten zápas domluvený, z toho pár dnů podepsany vyloženě, ale vlastně den nebo dva po naší dohodě s Tadášem vyplynula na povrch dalšího kauza, kdy měl někoho, nebo zřejmě někoho, teda napadnul na bazéně, ublížil mu fyzicky. Bylo to po několikáté, po druhé, co se to řeší snad veřejně, Bůh ví, po kolikáté reálně. Myslím, že ono se teď říká, i, jeho trenér řekl, že tohle byla druhá kauze. Máma dokonce čet vyhodili ze Spable Jew. Už jakoby nemůže jít s ním trénovat. Musí, co? Čau, já myslím, že tam byla ještě třeba minimálně kauza s těma holkama u nějakého toho zápasu. To, teď, teď mluvím o tom, dvakrát se řešilo něco veřejně, kdo ví, kolikrát to bylo jako ve skutečnosti, kolikrát někoho napadnul. A řekli jsme si, že taky už tohle je to je moc a, a ten zápas jsme zrušili. Respektive Tadášovi, jeho soupeř Tyson Škop, ten v tom zápase zůstal, respektive na kartě zůstal. Našli jsme mu dvě, tři hodiny přetiskovou konferenci náhradního soupeře a bude mít zápas s Hinkem Šelbym. Ano, no, tak to, už to, že to vzal takhle na rychle, tak je vidět, že je bojovník, protože mm -hmm. uh, to je ten přístup správný, že mi, dostane uh, šanci, tak jich chytne. Ojej, uh, 420 lajků, 420 lajků. Nic. Uh, no ano, musím říct, že samozřejmě uh, případ růžičky... Za mě je dobře, to se takhle řeší, protože upřímně řečeno, kdyby to bylo jiném sportu, tak on už si po té první kauze vlastně mm -hmm. uh, moc neškrtne. Když si představíme atleta, běžce, uh, já nevím, kanoistu, cokoliv, mm -hmm. tak kdyby to tak prostě svaz zakročí a ten člověk má po nějaké viditelné kariéře utrum. Mm, tak. uh, takže ve chvíli, kdy u bojových sportu by mohl nastupovat tak by se, zvlášť bojový sporty, hrozně střílely do vlastní nohy, protože leta se tady bojovalo s předpojatostí lidí mm -hmm. uh, k bojovým sportům. Ty to znáš sám, když si... Já jsem viděl ten fajn moment, s však to bylo, kámo, v tom nějaký ne bezpravidelné, něco to? Jak tam byli, by se pneumatikama. Nebo to nebyl on? Na TikToku jsem něco viděl, kámo. <laughs> ...jako bojovník... Mm -hmm. Jo, si... Valhalla. Yes. Myslím že už jsi byl v té fázi, kdy to lidi měli rádi dost, ano. ale do té doby vymlácené hlavy a exoti a to, takhle s tímhle tím bojovali ty generace předtím. Je to tak a teď bylo vidět, napadá mě třeba Andrej Kalašník, který měl vyjádření k tomu a to je vidět, že v těch sportech nebo takový lidi jako Andrej právě ukazují lidem veřejnosti, že v tom sportu, byť v bojových sportech, tak je spoustu inteligentních a sluš, slušných lidí. Třeba já teďka? Spoustu, většina, drtivá většina a exces jednoho z jednoho z nás, když to tak řeknu, tedaš Mavara, tak ne, nedefinuje celý ten sport, celou tu komunitu jako takovou. Mm -hmm. e, ano, a já jsem se vždycky bojovníku taky zastával a e, říkám jedno, že s většinou bojovníků. Mavara do... zatím nesedí. Nikdo neví, jestli půjde nebo nepůjde sedět. Jsou jenom nějaké spekulace. Říkáš, udělat dobrý rozhovor. Mm -hmm. Nemyslím si, že to platí u všech sportovců, ale, ale to je věc rázoraz a zkušenosti. Všichni si tam potom o tobě mluví, fakt? Takže pan Kámo Němec, ten je pro te mě, uslyšíme jméno, jupi. Půjde, já to vím, mluvil jsem s právníkem. Tak tady máme Kámo Verify Information Chat. Ověřená informace z chatu, zdroj od fi, zdroj Filo, Mavar půjde do vězení na 100%. Uh, no, přejdeme zpátky k vaší tiskovce, de facto tedy Turnaj. Uh -huh. Bude to opět Praha. Uh... Podle mě teď sedí, ze stání bolí nohy. A naležení je bezo. A tam minulá Praha, tak to byla opravdu atmosféra neskutečná. Byla, byla. S touhletou zkušeností, když už tam jdete po druhý a, a víte to, budete tam něco chystat pro lidi ještě navíc, aby jako si to o to víc užili. Já teď se přiznám, že jsem nebyl na poslední schůzce s produkcí, to se musím přiznat, že jsem to nevládnul, měl jsem jiné povinnosti a zatím nevím, co bude nového v rámci té show a produkce na Hale. Určitě něco přidáme, vždycky se snažíme nějaký prvek. Přidat, aby ti diváci, kteří chodí opakovaně, měli co hodnotit jakožto novinku. Ale vždycky jde hlavně o ty zápasy, o, o tu kartu, o ty zápasy, jak se poskládají, jak, do, jak dopadají, jak probíhají. No Čet Teďka... če, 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 musím říct, že já se na ten zápas fakt extrémně, extrémně se na to těším. Fak, ex, fakt extrémně, extrémně jsem se netěšil na tu tiskovku, ale fakt extrémně se těším na ten zápas. Dneska mi trenér říkal, kámo, že. Všichni být ve stresu, že jo, ale podle mě já v tom, zápas, já v tom, já v tom zápasu budu méně ve stresu než na tí diskovce. Takže to by to, kámo. Na poslední Gala večer v stravě bylo spoustu ukončení v prvních kolech, buď to rychlé ukončení, nebo nějaké. Gala, zá... gala Večer je 7. a 9. Není smolné, trošku to tu atmosféru uh, přibrzdilo, i tak byla skvělá, ale vím, že potenciál tam byl větší, tak doufám, že teďka budou ty zápasy lepší a že si to hala užije, tak jako, jako vždycky na kleši. Mm. Prakticky po každé se tě ptám po takovéhle tiskovce, kdo možná podle tebe nejvíc zazářil, kdo si strhnul největší pozornost a byl nejzajímavější tak kdo do tebe teď? Tak já bohužel Krom musím... těch No právě, tam se tě zamířit, že? že to je téma, které fakt dneska od rána řeším celý den s kolegy a s partnery toho Samira. Fakt? Že to bylo fakt hodně přes čáru a trápilo nás to celou noc a de facto celý den. A to ten hmm. ten výsledek nemohl být jiný, že ten zápas Samirovi musíme zrušit. Ale pokud se budu bavit o něčem příjemnějším nebo o něčem pozitivním, tak například Martin Kocian, vystoupení jeho, on tam když to vlastně diváci Martin ani neví, no, protože tím, jak se to posunulo, ta, ten začátek, a už tam byl plný duplex, narvaný 250 lidí a všichni čekali... Jo, čekal... Martin tam udělal normálně privátní koncert. No kapá, když jsme si ní čekali čekali, to začne. Martin si tam za mikrofon začal zpívat, úplně lidi se navnadili hezky a bylo to taky příjemné, ale e, čeká nás tam spoustu dobrých zápasů, alež Beir se tentokrát choval jakž tak v pořádku. Nakonec ho vyvedli, samozřejmě, ale to je v jeho pořádku. <tějí> <tějí> já jsem se to bavil s tátou, kámo, a můj táta je jediný, zná, taky Martin Kocián. Prý je v jeho mladých letech, tak po něm jela jedině jedině, každá holka, kámo. A já jsem třeba vůbec nevěděl, to je, kámo, Martin Kocián. A znalo, ho, kámo, znalo ho, můj táta. To je to jeho v, v rámci jeho poměru přesně tak, uh, je, to, je to OK, ale udělal, připravil si tam nějakou tu show. Vždycky chytím cukrovku, když se od něho napiju. Já jsem nevěděl, kámo. Jsem si dával napít piva a neviděl jsem, jestli ho cukrovku, kámo. A tak to čím to můžeš chytnout, kámo, krví, ne, možná tam internice, měl tam prasečí hlavu. pozor, uh, uh, internice to právě neviděl. Uh, Pardon, Klobásy. Já jsem říkal, že je to showman, vždycky je to vymyslí, ano. To nejde chytit. K... A, a takže i kdyby si on jakoby krev a píchl by se takoby do, do, prstů a pak bych já se píchl po ně, tak to nemůžu chytit, jo? What the fuck? a teda tam přinesl ty decky na zabíjačku od krve Jakoby a pak tam ale rozhazoval bušty a klobásy, což teda kdyby, Žoutenka, no. chtěl být prof, jako kdyby to chtěl do detailu, tak to ze zabíjačky není, to jsou jitrněce. Včera a... jsem musel jít na testé kvůli zápasu a nemám žloutenku ani HIV. Let's go. To jsem do ve stresu, popravdě a všechno možný, ale klobásy a toto se dělá později až z jiného masa, tak, ale uh, jinak to bylo zase, zase on. Ano. Byl to zase on, musím ale připomenout nebo vyzvihnout jeho soupeře, Pavla Novotného, uh, ne tak ani v rámci té tiskovky, tam to bylo myslím si v, no, v normě běžně, běžné, ale jeho příprava je opravdu svědomitá, on se kousnul, chodí každý den trénovat, podle mě už překonal tu nejtěžší a nejnepříjemnější fázi, ten začátek, ten první týden, kdy se musí člověk z toho gauči fakt jako odhodlat a jít do toho gymu. On už chodí dva, tři týdny, zhruba měsíc trénovat poctivě, ví, co ho na tréninku čeká, ví, že to bude bolet, že to bude nepříjemné, přesto tam každý den chodí a maka. Maka chce Bejra porazit, těším se na ten zápas velmi. A... Jako dobrý, jako, kámo, respekt Pavlovi, že do toho šel proti Bejrově. Kdo by se, kámo, jako, kdo by si to lejzdu, víš co, jít proti Alešovi Bejerovi, já co ne, kam, aby byl hodně posraný. A jsem zvědavý. Mm, další zápasy, no je no, tam, tam spoustu zápasů, které mě zajímají a na které se velmi těším. Ještě se ale zastavím u toho Pavla Novotného. Ty do prdele, ty uh, ja. masa. Latenci 0,8 díky za Prime suba, díky, díky. To nemáš nic dát, kámo. No, jde o to, že ho můžou diskvalifikovat, že jo. Ale vlastně to vlastně nevyhraje, že jo, protože když bude diskvalifikovat, to bude no contest. A ah, Já už jen nějakou dobu. díky za ten resub. Vyhraje? Ne. Nevyhrál, ne. Oni říkali, že do Pavla, když bude diskvalifikovaný, tak proj to je no contest. Oni to bude nastavený, prej. Uznám, uh, on tam vlastně na něj běr několikrát slovně utočil, Ty si přímo nebyl na podiu, protože když je tam beer, tak uh, protože by se dokázal být zaujatý, tak když stradou. Ano. Ale asi jsi to viděl, co se tam dělo? Byl jsem na místě samozřejmě. Uh, a jak on vlastně na něj, uh, chtěl od něj nějaké odpovědi. Já jsem si koukal kámo, když jsem jedl na dokument od, od, od John Bones Jones a když jsem viděl, jak on kámo, jak by dala třeba striking, tak si myslím, že budeme hodně podobný styl. Mhm. to mám taková vsůvka malá. A uh, Jen do, díky za sedm měsíců Prime Sub. Díky, díky. V řadě se optal na jeho názor na válku, protože samozřejmě Pavel proslul tím, že, že, by Čechům přál malou válku. Aby, aby pak změnili hodnoty, mm -hmm. že by si v plno věci uvědomili, ale to byla ta jeho uh, šílená nadsázka. A pak samozřejmě tam změňoval kauzu uh, a, a na to myslím si, že byl Pavel dost citlivý. Doby. Jak jsi to vnímal ty, tu reakci Pavla? Dostal jsem no. mu vir trochu jako pod... Přiznám se, že Jaký šitra, v tom kamo? duplexu na místě já jsem v tu chvíli něco řešil. Ano? No. No, tak jo, si ty klíče, ale tak mi je pak vem, jo? jo já A v budeš doma? Ne, můžu, tak jo. Ahoj. Ahoj. A tam jo, dám, aby neudělal to jako pes. Jo. Schovej klíče. No nic. Já o mé pes z hluku dokážu ji odemknout. Chápeš to? A, a navíc tam uh, před Pavlem zdá se mi stál sekuriták, ten náš budík, ten velký. Jo, to velký. je pravda. Kde zdá se mi, že to, spustilo, že to tak bylo. Ano, ano že byl na blízku a já jsem přes něho neviděl obličeje Pavlův, takže nejsem s tou úplně komentovat nebo hodnotit jeho reakci. Bejer se mu asi pokusil trošku dostat, dostat pod kůži, jak si sám zmínil. Jestli se mu to povedlo nebo ne, netroufám si říct. Po tiskovce tam Pavel ještě zůstal, dělal rozhovory, byl vysmátý, usnul si tričku, fotil sebe strika, ukazoval formu. A já jsem s ním mluvil, byl úplně v pohodě nalazený, takže myslím si, že, že je v klidu. Mm -hmm. uh, no a mimochodem, a zase tradičně. kam na UFC, ale chci začít, kámo. Chci začít. Chci začít na UFC. Docela se do toho dostávám a to ustýkám, jako ty. Ty příběhy víš co. Dneska končí bravopás, a to mám hotový už. Já mám hotový Ježíš, to bude nobej! Nice! Ti to bude půjč na pohárky. téma, ale právě proto, proč ty uh, slézáš z toho podia a tak, je tam ta řevnivost nebo nevraživost mezi tebou a Bejrem. Mm -hmm. To bude zodpovězeno kdy? Uh, v, v ringu či kleci? Mimo jiné, ten zápas mezi Pavlem a Lešem Bejrem má nebo má účel takový, že si potřebujeme ověřit, že dokáže Bejr zápasit normálně, Fenerogě, no že dokáže udělat ten zápas prostě čistě sportovně a pokud to všechno splní, tak se můžeme... Kámo, Bejros byl zatím snad po každý diskvalifikovaný, ne? V kleši. Vlastně nejenom v kleši, kámo, i ze Sturem, že jo? Tam už do očí. Ty vole. Fuh. Bavit o zápase se mnou. Pokud předvede to stejné, co na postavě se Soukupem, to znamená okamžitě začne faulovat, záměrně se nechat diskvalifikovat, tak nemá zápas se mnou smysl a nechci ani. Otázka, jestli ještě vůbec bude Bair chtít fajtit. Podle mě jo, protože jestli se nepletu, tak tohle vlastně je test na Beira a on, když teďka bude diskvalifikovaný, tak to znamená, že nebude mít šanci si dát zápas s lesem. Aspoň teda tak si myslím, že to je. Jestli si jistý, ale. Podle mě, nebo podle mě to stejně nebudou mít, kámo, podle mě je to prostě jenom bejtí, reálně. Nebo já nevím prostě, já si kámo... Já... Já prostě lesím moc nevěřím reálně, že... by šel s Bejtem do zápasu. Reálně. Fakt ne. Je o tom přemýšlet. Uh, takže ten zápas s Pavlem je taková... Jdeme tomu testovací testovací zápas před zápasem, případně se mnou. Ee, navíc by byla asi škoda ten zápas neodělat, když jsme obě strany měli svolné k tomu zápasu, tak je to marketingově a mediálně zajímavý zápas, takže jsme do toho šli. Ee, možná jenom připomenu, že ten zápas nebo pravidla sázení na něho jsou upravena, v případě, že bude zápas vyhlášen je to tady jako diskvalifikace z jednoho, z jednoho nebo z druhého bojovníka tak bude výsledek toho zápasu no Právě abychom zamezili nějakým spekulacím a vsázení na, na diskvalifikaci. Vyskočili sázky, nebo jak, jak vysoké je teď, jak se ten kurz na to, že to bude bez No contest? No, ono, když je to no contest, tak se vyplácí jedna ku jedné a žádný kurz napravy není naopak, takže... Jo takhle, tak pardon, já nesázím, no, no, tak ano, to ta... nevím. To, to byl právě záměr toho, aby nikdo nespekuloval, protože tam je šance, že to Bale udělá znova, že zase bude faulovat a Asi, zase no. bude diskvalifikován. A na to už se v sáze většinou dá, proto jsme tomu chtěli zaměřit. Uh -huh. eh, no dobře, tak to je vlastně takhle... Takový... Tohle ale rozumí kámo, od Kleště, že to takhle udělali. Takže kdyby to neudělali, aby by určitě byly spekulace kámo, určitě. Bair je opravdu známý tím, že showman dokázal to znovu, ale co se už o něm vlastně proslýchá, že někdy nepředvedl pořádný výkon v zápase. Teď celá upřímně mi to, prosím, řekni, ne, že bych nečekal upřímnou odpověď, ale... Čet, pamatuje se tady vůbec někdo z 103 versus psychopat Bayer. To je podle mě třeba rok 2015, nebo 16. Nevím, jestli jsem byl ještě na základce nebo už jsem byl na střední, ale to kámo, to už taky jako podle mě neví každý, víš co, v dnešní době. A ten na mě už taky koukají starý zmrdě, To zná každý vole. Hej, a ty si myslíš, že to zná každý, ale když já jsem jako byl na základce, v tu dobu, když ten fight byl, tak co jsou lidi teďka na základce, tak to určitě neví. Sadil bych se s tebou, kámo, o obůr, bych se s tebou sadil, že kdyby jsi teďka šel do 9. třídy, tak, tak víc jak 60% lidí o tom zápase neví, že existuje. To já, možná, možná, by ani 60% lidí neví, že existuje Pstruh 103, reálně. Oni, oni, možná ještě ani neví. Tak ne asi, vole, no jakoby ty říkáš ne asi, ale to bylo kámo tehdy úplně hype, ty vole. to, kladu ti to na srdce. Myslíš si, že on umí... Já na střední a nevím, jsem v prváku a vím. Mám v bráku v třetí, třídy, a zná to. Holy. Pstruh je teďka, pstruh je mě, no, to je pravda. Měl byl nějaký comeback, pstruh vs. Bane. Protože do toho zahrnuješ i Brained Holky. Ty seš kámo sexista? Nebo si právě teďka označil všechny holky, že jsou Brained? Neboli mrtvý mozek? Kámo, ne, Kaž nebo vlastně žádná holka není branded. Jsou hodně, hodně holek, co jsou chytrý, fakt. To bylo, bylo tak 15, ale no, už to bylo. Víc než kdy zatím předvedl. Já znám, třeba, minimál, já proto, znám že... minimálně dvě holky, co jsou chytrý tři zrovna na souboji s Tebou, nebo opravdu neumí zápas. Uh, já si myslím, že on se v zápase s Grznárem i snažil, že, se, že chtěl vyhrát, že tam byla kontroverze s rozhodčím, který mu tak nesmyslně neskočil na záda. Kápu, ale byl to kvalitní výkon i to, co bylo do té téhle... doby. Kvalitní výkon. Mm, jak možná na jako v tom zápase přímo. Mm -hmm. Tak kvalitní výkon asi jako kvalitní výkon, no tak jako zase v rámci jaký poměru, no on chtěl, on chtěl Grznára trefit, snažil se a chtěl vyhrát to, že na to neměl, že ho Grznár trefil, zlomil mu nos, knockoutoval ho, píčo. tak to prostě dopadlo, ale tam se podle mě snažil a takhle, kdyby bojoval se soukupem, tak bych taky klidně mohl vyhrát, takže je to furt chlap, který má přes 100 kg, když, když, se trefí, tak je to rána, a, ale tam ani nechtěl, tam prostě se to vykašlal, bylo vidět, že záměrně a to škoda, a jsem zrovna chtěl vidět toho soukupa, kámo, jak bude fajtit, protože já jsem třeba vůbec měl pádu o tom, že on měl si dávno nějakou boxerskou kariéru a že dřív boxoval, víš co? To by bylo prostě hustý, jako vidět nějaký do normální, dobrý zápas. To mě vlastně Beir nasral, kámo. To mě fakt nasral tím. Protože jako to, že dělá show, že to, že dělá brikule, je fajn, ale to, že prostě to, jako by se všechny kámo o zápas, jo. A nechal se jako psychopat prostě vynést z teklace. Je to jenom sedm let starý, ten psychopat versus Bér? No tak to mě bylo sedmnáct, tak dobrý, možná šestnáct. Jak to s ním vlastně je, protože víme, že nějakou dobu si hrál na promotéra konkurenční organizace. Tak jak to je a jak jste se s ním dohodli a mm. jak to bylo? Jediný člověk, který vlastně z kleše zůstal s Alešem napřímo v kontaktu, je můj společník a promotér Tiberius. Ano? Ten s ním byl víceméně v kontaktu po celou tu dobu, kdy odešel z klaše a oznámil se jako nečekaný majitel a promotér. Miki Kura napsal to do chatu, Vyššíní Clash, bro do prdele. <laughs> v, v, Red Faceu. Uh, tam bylo jasné a evidentní, že on jako nedělá promotéra těm zápasům tam a Red Faceu jako takovému. On nevěděl, kdo s ním zápasy, v jakých váhách, podle jakých pravidel, ho to nezajímalo. On si tam měl vlastní show. Počkej, počkej, a jo, co vůbec byl a Red Face, kámo? On už tam jako není? Už jako odešel? Říkám, však on koupil, ne? Podíl z toho. Tak co teďka jako? To je pravda, ale se vlastně, to ani nedošlo, kámo. Není už dlouho, What the fuck? On, dělal, on tam dělal promo sám sobě hlavně. A my to vymyšlené údajně tak, že tady tímhletím krokem ještě více vybuduje nějakou tu rivalitu mezi mnou, mezi Klešem a jím a, a že tady, takhle jako nabudí ty, ty diváky na ten náš Ale zápas. co si budem, nějaká ta jeho útočnost vůči vám v tu dobu byla opravdová, to si musel snad cítit. Vůči Kleši jako takovému? Uh, Nebo jo, vůči určitě, mě? určitě. Jo, jo bylo tam, no ale tak on ví, že i ty slova, které jako on říkal, že nás do roka jako pohřbí, že to ani nemyslel, nemyslel vážně. Tohle to bylo jako v rámci takové trestalky, v rámci popichování, to je OK, ale on si taky uvědomil, že tam asi nemá co dělat, že to tam nemá smysl a poslušně se vrátil zpátky. No <laughs> byla nějaká matně si to už pamatuju, ale když byl v té, té tak tam byla nějaká kauza, že na něj najeli uh, svědčtí k němu domů. Já bych šukal, až bych, kál, až bych kál, lzy, lzy. Já bych Dětská ratolest, děkuji moc krát za nového saba, děkuji moc krát. Díky, díky, vidíte tady. Kam má něco na tom krku, ale prostě je tam štíp nějaký pavouk a mě to furt kámo svědí. Je tam fakt nějaký jebák. Protože já to musím vyfotit. Ale se to můžu kam vyfotit? Hm, Děkám. Vtf, já tam fakt nějaký nějakou tečku. Dobre, to co už dva týdny, mi to prostě tady sedí. Nej video. je mi nápad. Či blesk. Musím to šát na to. Možná to je klíše skurvený. Já bych se rychle. Já jsem to prostě nenatáčel. Co ti jebe, já jsem jebka skurvená. Natáčím si prosím vlasy. Co tohle je v záběru, kámo. No, já mám náhradí. Asi se budu muset, kámo, štruši zápas. Počkej, zapínám bleskos. Je to bez blesků, do píče, zapni se, ty jebko. Dobre. Tady nic. Musím jít, že tak, já hodí telefonem. Kus dálky, však. Gaš? To nevidím. No nevadí. U něj člověk neví, ale přišlo mi, že poměrně vážně to bral. Že to asi bylo docela skutečně. Bylo to za... Uh, to, že měl nějak ublížit. Tu ukáž kameru růč, potom mě to neuvidíte. Protože to je, to mám prostě tady, chápeš? Je to malinký, to není jako nic velkýho. Vidíte to? Je to? něco? že Tomu Vencíčkovi. A tam tady, jednomu, chápeš to? teď byl na tým tam byl, ano. Pozval jsem ho tam já. A, zimu, no, já vždy, a jsem ho tam na to podium poslal, abychom připomněli divákům a ukázali teda, dali prostor i a se k tomu vyjádří, ať ho nějakým způsobem konfrontuje. Jemu se povedlo podle no, mě dostat se bejrový výpotku. Oh. Čau Danko, byl bych moc rád, kdyby si mě a mé přítelkyni popřál hodně štěstí. Zítra děláme zavěrečky v autoškole. Pokud to dáme, pošlu další donátos. OK, přes na to je vysrat, kámo, a další donát. Opičí držka 0,4, díky mu za 50 korun. A přeju tvoji slečně všechno nejlepší. Teda, hodně štěstí. <laughs> hodně štěstí na závěrečky autoškoly. Hodně štěstí a hodně lásky. Děkuju. Díky, díky. Za 50 korun. Jestli to dáte oba dva, tak pošlete kilo za každý, takže 200, OK? kůži, protože to byl, to byl to vlastně přišlo, rozbuška. A Vy... samozřejmě, samozřejmě tobě taky, ok? Mně a mě jo, vlastně obou To To <laughs> Tobě taky, kámo, dám drčí poženání. Ho, ho, cia! Pomoc draka. Jo, on začal běsnit a už to zase vlastně nevidím. Ok, opičí napsal ok, takže jestli to dá zítra 200. Ale jestli to nedáš, tak pojď aspoň dát information. Můžu si prostě zeptat, jestli ten je hlavně postoj, nebo i země, nebo takedowny. Všechno, kámo, všechno. Všechno. Takže nechal se vyvést ven, takže sparingy, wrestling, striking a grappling. E, to byl takový můj pozdrav pro Aleše, taková, taková, takový bombonek. <laughs> Takže to si ti povedlo. E, a asi tam hned řekl o zápas... E, Matoušem Kalubou, myslím. Matoušem Kalubou. Ano. E, tohle to věděli jste o tom, že to chce udělat, nebo je to opravdu něco, co organicky vznikne na místě? Ta výzva směrem mm k -hmm. Matoušovi, ne, to o tom jsme nevěděli, o tom jsme nemluvili, to si vymyslel sám. Jako z jednoho úhlu pohledu by to i dávalo smysl, oba jsou takové dost podobné povahy, myslím si, že by to byla sranda, ale nevím, jestli je fyzicky a zdravotně VSIček způsobili zápasit, to si mm -hmm. nejsem jistý a to bychom museli ověřit. E Bezíče, kdo podle tebe na této té akci možná sportovně dokáže nejvíc překvapit? Překvapit? Tak asi největší možnost překvapit má právě ten Pavel Novotný, ale no, nevím jestli já... to dokáže, to je otázka. že Ty kurzy jsou jasné a myslím si, že jsou pochopitelné, ale jsem si jistý, že trénuje mnohem poctivěji než Bayer. A kdo bude mít nejblíž nějakému profesionálnímu výkonu? Takhle to myslím, jako, že bys to tam typoval. Ne? Máme tam zápas profíků bývalých, že jo? Nebo bývalých, stále profíků. Potarika a černý. Jasně, to Prdele. je profi vlastně zápas ale určitě. Ale pomineme tady to asi. A, ale já myslím fakt jako někoho, kdo přece jenom u vás postupně se generují z takových těch... Jako uh... kdo začal v Clashu a je teďka hodně dobrý, tak je podle mě Alex Zach, si myslím. Jako když to bereme na ty amatérský úrovni, OK? určitě jakoby, kdyby šel do okto, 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 tak by se na píču, ale jakoby tady v těch amatérech potom mě udělal dobrý, jakoby, fakt dobrý progres. Zach a Huhu. Uh, no, Huhu to bych nahradil Hankou Gelnárovou, jak tady píšou chlapci. <laughs> huhu to nevím, no, Huhu má, myslím, že teďka kámo 0 výhra 7 pro her. Ale je to pováleční, kámo, nezde se, víš co. <laughs> jako já kdybych na 7 pro her tak si jdu do prdele, ale A ne do dalšího zápasu. <laughs> lidi, co to prostě chtějí zkusit, ale berou to vážně, a pak se ukáže, že Hanka Gal Lady, Lady Zach nezačínal v kleši makaku s koutama, co to je, co je píš, je A kde fajtil? on hrál v kámo. Dřív hrál lolko. Makaku. Narová dokonalý příklad, tak ona je profi zápasnice a... Vlastně Hanka taky začínala, kámo, jakože od noob level v klesi. Protože tady je to mega najetá, kámo. Já koukám na její jak dává ty. Trénuje, že jo? Ale to je fakt najetá, kámo. Na začátku nikdo nevěděl, jak, mm. jak to bude, jak to bude brát vážně. Bude to velmi vážně. A jsou tam i další, myslím si, že Honzi Michálek taky jako se rozhodně nefláká. Vždycky jo, Honzi, je to... Honzi Michálek taky, kámo. Je dobrý fighter, si myslím. Honzi Michálek taky. snímám v plánu sparingy, chlapi. Holy shit. Prvního si podám Max Greena pak si dám asi datlouška hmm. uh... a Honzí Michalka. Vede v A ponovím další zápas. Jestli vyhrajou, tak jo. Hlavně je nádherná Hanka. Když já ani nevím, jako ty, ta příprava je fakt hardcore, kámo, fakt je to hardcore. Já, prostě, já to prostě vidím, že já mám prostě málo energie, kámo, protože já jsem na prostě dva tréninky a já prostě nic si ho nestihám, nic si ho nestihám, prostě tréninky, jdu domů a stream. A to ještě, kámo, ten stream je prostě kratší dost a je to víc prostě na hovno, protože nemám tolik energie, že jo. Je rozdíl, jako když bylo fitka na hojtku, kámo, nebo když tady prostě dělám box. Nebo kapesník, abych si mohl dát, to je A tak dále. Ale... Ty Já, nevím, já jsem... A Užra, A nejefektivnější způsob na hubnutí ve zkratce. Dynamo zabiják. Ale ve zkratce se musíš více hýbat a méně papat. Ale ne zas moc málo a ne moc hýbat. Začni úplně od začátku, začni třeba na 5000 kroků denně. A místo jedné koli denně si dej vodu, místo té koli. A pak postupně druhý, další týden, co to, to zase trošku jako zlepší. Nikdy tam za 100 korun. Já tady nemůžu tohle řešit, kámo, protože na streamu to je prostě top 3 nejhorší kategorie, co můžeš řešit, kámo. Jakmile tohle začneš rozebírat tyhle témata, tak vylezou kámo odborníci a budou ti prostě snažit přesvědčit, že ty nemáš pravdu a že to tak nefunguje. A to je Stravování, politika a RTP nebo návratnost na sotech. No, já Na stopu, kámo. Lipo moje se tě miluje, pozdravíš jí, prosím. No. Kolik je? Když suba, Lipo Meister, tak jí pozdravím. Mám trochu tuché, myslím, že jsem opat. Opat. To trošku... oh my god! Ty vole, pan Němec! Paráda! I 13? No, jako můžu furt pozdravit, ne, za o, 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 to je, o, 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 a, a, o to je nic. Nevím, jak se... ne, jmenuje. ale... Počkej, o čem tam byli ještě? A jsou tam i další, myslím si, že Onzi Michálek taky jako se rozhodně nefláká, vždycky něco předvede v zápasech. A, a tak dále, ale... <laughs> Nejpřemýšlej, rozsvědlou. Co to je za kokota? Hmm. A tak dále. To třeba 10 sekund, já bych přemýšlel. Jak jsem. Mám, já mám trochu tuchy. myslím, že jsem opat? A nic. Opat? Napadl, Napadl mi to. Ne, ne, to když jsem ne, ne, fakt vál, ne, jsem jsem nějakou sračku. Mám, já mám trochu ne, myslím, že jsem opat. <laughs> opat. Napadl <fér> <Dám to špůsobí> mě taky, napadl mi, ano, je to... Co, já? já jsem nikdy nenapadl, les, jo. Já. <sík> ah, ah. Ah. <sík> napadl mě taky, nechápeš. Co <sík> streamer, influencer, který začíná téměř od píky. On je sportovec, on chodí cvičit, hýbe se, ale bojové sporty nikdy nedělal. Na ne, jeho... Já jsem judo chviličku. Ale když jsem byl hodně malý, kámo. Byl, byl asi 11. 11. Píkon jsem hodně zjedavý, určitě ale nevnímám ho jako až, aspoň zatím, teda nechci mu křivdit, ale až tak talentovaného a až tak cílevědomého, jako je třeba právě Hanka, nebo ten Honzimí. Takže ale... já nejsem cílevědomý, kámo, já jsem challenger na vestu, co je rank 5 p, kámo, 82% 25 po výher, ne 23 výher, 5 porážek, what the fuck? Protože to není cílevědomý, co je jebe. Já jsem řekl, kámo, z homeless usínadlovem crackhead do Elon Musk lifestyle. Merkur spolupráce, chápeš? Není cílevědomý co ti jebe. Musím dokázat, že jsi nejlepší, a to mě nasral teď, kámo, to mě nasral. To mě teda fakt nasral, kámo. Neadává, že jo? A tohle je dobrý, chat, tohle je dobrý. Lepší, aby řekl, že ode mě moc neočekává, a já můžu pak jakoby udělat comeback, než aby řekl, že jo, ten účet dá comeback a to pak dojebu, víš co. Protože je pravda, že já jakoby nemám v sobě vůbec toho agresivního ducha. Mě to, a podle mě to prostě musíš mít, kámo, v tom zápasení. Podívej se na Mavara, že jo? Mavar to má extrémitu agresivitu a je extrémně dobrý. A já to prostě nemám vůbec. Já jsem prostě mírumilovný člověk. Já jsem fakt kámo nejvíc mírumilovný člověk. Já prostě nechci žádný fight s nikým, úplně mi to líto, kámo, když se někdo s někým pere. Prostě úplně nenávidím hroty. Fakt, kámo. Fakt jsem, jakože já jsem úplně ten nejvíc mírumilovný člověk, který ho znáte. No, kapo. Ty je pravda, kámo. Ty kámo. Vždycky jsem měl reakce, s fanouškama. I třeba s který ostatní lidi nemají rádi. Fakt, kámo. Lesy doufá, že doručíš kvalitu za ty prachy, no mě jako měl bych. Malý mini, díky moc za nového saba, díky chlape. Rula tři měsíce, ty vole, pogres. Díky chlape, díky. Díku. To se ty potom zvolá, to je. A To hurt, víš. A myslím, že to prostě flicked switch in me, jsem byl jako, OK. Nic. Je to, jenom... Jen tak, ale jenom... Nebudu to okazat, kam měl to 5 lajků, nevím, co tam je, vole, že tam vyskučí na mě obrovský péro. Uha, že to se psalo, že máš rozbitý zápis, je to true. Ne, kámo, já jsem zájem za, za člak, ale už tam dobrý, kámo. Tuhle to, dneska tady to je první týden, kdy můžu už dát úplně pecky za zadní. Konečně, kámo, tak mě to baví, kurva. Tak mě bolá noha, to už je taky fixutá. Dneska jsem, kámo, dneska jsem snad asi po dvou týdnech jsem mohl jet, konečně, na 100% a bylo to insane, kámo, insane, fakt insane. Dneska bude o závod. Ano, dneska bude Gigi o proteinos. Espire. A nekoupím si kratom, kámo, není to nic pro mě. Říkám, u koho by si s ten, uh, že může překvapit, prostě, no tak. Hm? Mm. Opa. překvapit ten opad, já od něho čekám. Jo, ty vole! Myslím, já měl jsi. Ještě jednou? Prostě, no tak. Mm. Jako překvapit ten opad, já od něho čekám dobrý výkon, takže mě ani tak možná překvapí. No nic. Uh, ani nevím, Ondro, jak ti odpovědět, protože od většiny asi vím, co čekat. Uh, možná si řekneme po gala večeru, kdo mě překvapil. Určitě. Če musím, musím prostě, musím tam takový výkon, že prostě pak lesy v rozhovoru řekne, že jsem prostě udělal insane comeback, je tak? Musím to fakt tryhardit, aby se pak prostě řekl, že nejlepší sportovní výkon večera. Důležitý je, ale aby to neskončilo třeba za 10 sekund, že jo? to já právě nechci, kámo. Já bych no kap, já bych nejradši to chtěl protáhnout do třech kol. No kapa, by to chtěl. Já to prostě nechci, aby to bylo krátké. A bude třeba, jestli to bude jenom 15 sekund, to budu fakt zklamaný. tak dlouho na to trénuju, kámo. já prostě nechci skončit za 10 sekund. Uh, doufám, že nás budeš mít čas uh, dorazit, aby jsme to zhodnotili. Ano. Uh, no dobře, a jak, když teda říkáš, že tohle to je takový průběžský kámen, uh, zápas Bejra s Pavlem Novotným, tak už se taky trošku jako chystáš na zápas, nebo to zatím pro tebe není jako ten... Ne, nechystám, jako hýbu se pořád tak nějak stejně, chodím trénovat, možná teď o maličko víc, než když jsem tu byl naposledy, tak nějak mám přehled, jak jsem se moc v té době hýbal, takže teďka mám toho času, nebo dělám si toho času více na sport, ale není to jako příprava na zápas, ten, ten zápas Případně je za dlouho, takže je na to čas, ale snažím se sportovat, to by měl asi každý. Mm -hmm. To je pravda. Co je, uh, poslední dvě otázky. Co je pro tebe na kleši uh, vlastně asi největší zábava a co je pro tebe asi nejtěžší na těch všech práci? protože ona je to. se za otázky, um, ty vole, pane Němec! Každý promoter ví, co to znamená. Tak, co pro tebe? No jako odpovím ti asi na obě otázky najednou, to skládání těch zápasů a ty schůzky s těmi adepty na ty zápasy, protože to, co nakonec vidíme na tiskovce a na galerii. Kámo, se mnou to byla dobrá schůzka, kam jsme se musel tam všichni smáli, ty jsme se, kámo, dali jsme si pizzu, co jsme do prdele. Šeru je opravdu špička ledovce z toho všeho, se, nebo z toho množství lidí, se kterými my se potkáme, protože jako zájem o Dobře, vás... je, jenom, tam ožral jsem byl jenom já, <laughs> ale ostatní taky se bavili, kámo, byli si s myslím. A pas má spoustu lidí. Ne, ne minimálně já jsem se zabavil. <laughs> to dává smysl, dnes s každým se domluvíme hned, ani za rok, s někým až třeba za dva, ale ty schůzky jsou jak prostě, nebo ty dny těch schůzek, protože jsou dlouhé, ty dny my trávíme 12 hodin denně na schůzkách prostě celý den, tak jsou jak vtipné? tak jako i náročné a někdy nepříjemné, protože ti lidi jsou kolikrát nafoukání, neslušní a, a myslí si o sobě, že se z nich jako posereme prostě, ale není tomu to tak. Mě, jak. Ale se tam přišel a řekl jsem, chci 4,5 milionů. No tak nic. my s každým jednáme... Uh, tak, Na čuráci, no nic. Tom, uh, z nich vytáhli to, co chceme, ale zároveň, abychom byli schopni popsat, co je čeká. A oni někdy jsou trošku překvapení z toho, jak, jak, jak ta schůzka probíhá, mají jiné představy. Takže ty schůzky s těmi adepty, s těmi bojovníky jsou to nejtěžší, ale zároveň i to nejzábavnější na celé té práci. Mm -hmm. To já souhlasím. Uh, když jsme Když tak to tam necháme, ale vzpomněl jsem si, že při dědlech schůzkách jste zažili hodně zvláštní moment. Čekaj, uh, já jsem nedostal 4,5 milionů ty do prdele kdy ti dal lesy poprvé po do kleše. Ty vole. Na tom asi po tom prvním kleši, kde jsem byl na gala večeru. A já nevím, o ně, jaký to byl kleš. Nebyl to podle mě první. Podle mě to byl. Ty já ani nevím, kam na jakým prvním kleši jsem byl, jakože fyzicky. To už si fakt nepamatuju. Ne, sedmička, kámo, to je píču, Sovina. Já jsem tam byl ještě předtím, než jsem odletěl na Maltu. Byl v dílově už kleš, ne? 2022. Myslím si, že jo, kámo. Myslím si, že tehdy to, to začínalo nějak. Asi na trojice nebo na dvojice, si myslím. S tou košilkou, ne? Myslím si, že první to bylo, když jsme, měli tenhle outfit, kámo, na professional, co mám na, na tom emotu. Co Co když jsme našli tyhle, tady tomu outfitu a Felicí. Což bylo asi 2022, když jsem se fotil s Aničkou. Co vlastně já na Instagramu budu mít fotky, ne možná, kámo? Či? Uh, jo, tady to máme, se stejkem. Takže to je rok 2022, jún 26. To byl jaký kleš, kámo. Ty vole. Mm, to je steak, ne? <laughs> steak píská tam hodil. Co to je, kuda? Kleš je hrozný bizár, kde je lolko? Hned jsme tam na vás dokonce přišly policie. <laughs> ano. Můžeš to říct? Cože? To to? Jo, už je to delší dobu. Vlastně jeden, jeden z adeptů na zápas, pan Hvězdička si říká, takový tiktoker, prostě mm. takový člověk, si s náma domluvil schůzku a místo, místo sebe poslal na schůzku policisty, že řekl <laughs> <domluvili> jste zápas? <laughs> <s> policisty ne, <laughs> ne, ne, ale už jsme měli na, na kleši sedm právě uh, pana to Raifa, je pravda, no, policistu. No. Takže jo, stávají se různé zajímavé a bizární situace, ale o to je to někdy... To je od Mike je Pán? Aha. jako zábavnější. Mm -hmm. Tak jo, tak uh, přeji, že to zajímavé. Co, je to pravda? Zase jsem asi vypadal líp? Kámo, nemůžeš mi říct, nemůžeš mi tvrdit, kámo že tady ty vlasy jsou lepší, než co jsou vám teďka. To mi prostě, kámo, podívej se na ty vlasy do prdele. Ču na mě teďka, kámo? Podívej se na mě teďka. To mě prostě nemůžeš tvrdit, kámo, ani jako za nic nemůžeš Ta agrese může pomáhat, ale není nutná. Je hodně fajtrů, co jsou hodní lidi a dělají to z lásky k tomu sportu a ne agresivní retardy jako Mavar, takže Jirkou zdáš jak nic OSS. Myslíš, že já právě koukám na ty dokumenty, kámo, těch jako UFC fighterů, těch hodně úspěšných. Dneska jsem koukal, kámo, na John Bones Jones. A ten taky jako má, kámo, dost jako problém, víš co? Jakože mimo klec. Tak mě jenom je přijde, že ty prostě musíš být jakoby tak trošičku agresor, aby si byl prostě úspěšný v tom. Což mě trošku demotivuje, protože já nejsem vůbec agresivní. Ale baví mě to hodně, kámo. Fakt mě to baví jako, fakt to baví extrémně. Extrémně baví, kámo, to trénová.